Hezký den, dneska se podíváme na to, jak z 9V baterie, respektive ze dvou 9V baterií, udělat 18V. Tak je to úplně jednoduché, baterie se dají zapojit totiž dvěma způsoby, první je sériový a druhý je paralelní. V našem případě, když chceme zvýšit napětí baterií, respektive znásobit ho, tak není nic jednoduššího, než propojit mezi sebou plus a minus a pak následně plus a minus, který je tady, tak použít, jako by to byla jedna baterie. To znamená, ten plus a minus tady můžete spojit mnoha způsoby. Úplně nejjednodušší je použít takovýto klip, který se prodává na AliExpressu. Seženete ho asi za 2 dolary, asi 10 kusů. Takže my si propojíme ten klip s těmi bateriemi plus a minus. A pak je důležité, abychom na konci proklemovali konce toho klipu. Proklemování znamená, že je prostě spojíte nebo nějakým způsobem zamotáte do sebe. Tak. A tím jsme vlastně to spojili ten plus s mínusem. A ty volné, co tady máme, ten plus a mínus, tak použijeme standardně na zapojení, jako by to byla jedna baterie. Když to změříme pomocí multimetru, ještě předem říkám, nemusí to být přímo 18V, ale záleží na tom, kolik má každá baterie kapacitu. Tady se na to mrknem, to jsou nějaký šmejdský baterie zrovna. Jo, a tady vidíme, že je to 16,4. To znamená, že jedna baterie má zhruba 8,2 V. Předem říkám, ty baterie byly před tímto testem 5 minut před začátkem testu všechny naplno nabity. Můžeme si to ověřit, pokud si tady změřím tuto baterii. Jo, tak můžete vidět, že 8,20, prostě tohle je špatně. Jo. Když se mrkneme třeba na tady tu baterii, tak tam je zajímavé, že ta naopak má 9,25. A když se podíváme na tuto baterii, tak ta má 9,7. Jo, vždycky to je okolo těch 9, ale pokud některá baterie má opravdu výrazně po 9, třeba 8,20, tak to není OK. Můžu vám ty tři baterie klidně ukázat, jsou to všechno nabíjecí baterie z AliExpressu, jak jinak. Nejzajímavější je, že tady ta má údajně 9800 mAh, což je 10x výkonnější nebo 20x než to ostatní, no, každý si o tom udělá vlastní obrázek. Ale nejhůř v těchto testech dopadla tato oranžová, která prostě 9V neměla nikdy. Ještě si to ukážeme třeba u těchto baterií, protože tam jsme si změřili, že mají něco přes 9V. Takže si to takhle propojíme mezi sebou plus a minus a provedeme měření. Jo, a můžete vidět, že tady máme 18,48, takže to odpovídá. Pokud by vás zajímalo, proč je na začátku multimetru ten minus, tak to znamená, že jsem hroty dal obráceně do pólů. Pokud je dám správně, červený na plus a černý na minus, tak už to ukáže na začátku bez toho minusu. Pro to měření, co měříme, vždycky nastavujeme tady stejnosměrné napětí a 20V. To je vlastně ten rozsah, který chceme měřit. Tak, to bylo všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pointa videa byla ukázat, jak propojit dvě baterie tak, abychom zvýšili její napětí a zároveň, abychom si řekli, že každá baterie není stejná a že nemusí mít vždycky 9V, jako třeba tato, která má 8,2 a tak dále. Nutno podotknout, že tuto baterii já používám celý rok třeba v zavlažovacím počítači a je to úplně bez problému, ale prostě pokud vy přímo potřebujete 18V, tak je potřeba propojit nějaké baterie, které budou odpovídat tomu, co chcete. A ještě jedna rychlá technická vsuvka, pokud byste měli klip na baterii, ono některé baterie je možno zapojit do sebe tímto způsobem, což je vlastně, to můžete udělat i bez absence, teda, pardon, absencí klipu, ale jak vidíte, tak to v sobě prostě nedrží u většiny baterií, nebo u většiny, u těch, co jsem zrovna tady já měl, tak to prostě u sebe nedrží, ty oranžové ani tady ty. Jediné, které u sebe drží tímto způsobem, jsou tyto. Ale je to fakt jako jen tak tak, jo, není to úplně nic ideálního. Takže případně pokud nemáte klipy a máte dvě baterie, které v sobě budou držet, tak je možné, že to můžete pak použít i bez klipů, ale já doporučuji spíš ty klipy. Tak doufám, že se vám video líbilo, budu rád za like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky, naschranou.